neděli se nepředstaví v chuchli na mílové distanci pouze tříletí, ale i elita starších koní, protože na programu je velká květnová cena, tudíž mílavský vrchol první poloviny sezóny. A znovu pojedeme tradičně podle startovních čísel, takže jednička, Mr. Right, velký jméno, kůň, který u nás patří už několik let ke špičce, ale patří ke sprinterské špičce, takže tady je úplně největším otazníkem to, jak zvládne mílovou distanci. Je pravda, že jsem koukal na jeho kariéru, že před 4 lety vyhrál na míli v Leopardstownu, ale jak se projevuje v Čechách, tak na chuchelský dráze konkrétně má i problém se 14, což ukazuje pravidelně při EJC. Bývá takový chtivější, konec konců trochu chtivější, byli v Gomba handicapu, kde navíc neuspěl. Pravda, trenér Holčák měl by se zvednout na druhý start, ale hlavní otazník je kolem té distance, takže kurz 8,5 a to, že patří řekněme, do nějakého širokého druhého sledu, pro mě nic lákavého. No tak já myslím, že jsme se o tom i bavili, že na takhle velký jméno můžeš nalákat ty lidi, když to by prostě nemělo, že jo, jako dojít tohleto. Jo, prostě, že jo, 14 prostě v kukli je strop, tohle je o 200 metrů delší, běží prostě, protože nejsou pro sprintery dostihy teďka. Momentálně prostě situace je taková, jaká je, neděláme nic, takže aby ty koně běhali, no tak ho prostě dali sem, já proto mám jako celkem pochopení. Ale já myslím, že tady by v tomhle dostihu mohl být klidně 10 a víc prostě a aby se to trochu navákalo, prostě takhle si myslím, že asi se moc lidí na to nechytne. I když jel, má tady nějaký 2% 7 tiketů momentálně. No. Ale je pravda, že kromě dvou koní tam hra skoro ano, ale myslím si, že by se dal i víc. Já bych byl odvážnější v tomhle případě, ale dáme dalšího. Tak, dvojka, ideále proč, předloňský vítěz do stihu, kuň, který patří už dlouhá léta k zavedeným pojmům na distancích kolem míle. Pravda, daří se mu především v Bratislavě, která více dí tomu jeho tempovému projevu, dráha s kratší rovinou. Ale jak jsem řekl, konec konců tenhle dostih vyhrál, z jeho času tady zaběh velmi dobře i v EJC Middle, když byl druhej, tehdy myslím zadali hit. To podle mě jeden z jeho vůbec nejlepších výkonů. Takže i v té chuchli umí zaběhnout velmi dobře. U něj handicap, že teprve vstupuje do sezóny a pak přeci jen už mu je 8 let, takže dá se říct, že už je lehce za Zenitem. Přesto kurz 18:1, ještě když v sedle je Tomáš Lukášek, tedy výborný jockey, tak tam už to vypadá celkem zajímavě, na druhou stranu tabule páry, no, takže úplně nevím, co se z toho dá. Tady bohužel v tomhle dostihu ty dálky jsou ořezané jako úplně hrozně, takže vlastně tady moc asi typů z nás nedostanete, protože se tam teď prostě udělat nedají. A snad to zachrání nějaký ty duely, jestli budou, já doufám, že jo, ale tady máme vlastně, já nevím, 1, 2, 3, 4, 5, 6 koní skoro stejným kurzu, takže tam se to úplně nabízí. Hmm. Já bych jinak ideál proč, já bych mu, kdy prostě v Bratislavě bych mu věřil furt, prostě, že to teď jako nějak moc není a v těch úkoly prostě on dokáže zaběhnout, ale je to takový, že člověk nikdy neví kdy, prostě ono to někdy to přijde a on tam prostě jede jako mašina, že je 1800 metrů tady zvládnu a pak to zase nějak nejde, jo, takže prostě já bych se mu vyhnul i s těma 18 prostě na vítězství, je to pro mě opravdu nepředstavitelný a ten zbytek prostě tam už se stejně vsadit nedá. Trojka, Chili Chocolate, kůň, který má vítěznou sérii, nyní už 4 startů. V chuchli se poprvé představil v Maškově memoriálu, tehdy byl možná i trochu podceňovaný, nebo těm bratislavským formám se nedávala taková váha. Na druhou stranu ukázal velmi dobrý výkon. Zvítězil samozřejmě, je to spíš větší kůň, takže i ta chuchelská dráha si přispěla k tomu, že pokračoval v progresu. Z jeho projevu se i dalo vyčíst, že 16 by mohla pasovat i líp než 14, konec konců loni v Bratislavě předváděl nejlepší formy na 18 metrů. Takže u něj se mi, dá se jít, si všechno líbí.
Takže i ten kurz 6,5 nějakou hodnotu, řekněme, má, i když to třeba srovnám s favoritem Torpaurem, ke kterému se dostaneme, tak když to vezmu ze svého pohledu handicapera, tak vlastně ty jejich první starty jsem ohodnotil jenom 1,5 kg od sebe, s tím, že Torpaur podal o 1,5 kg lepší formu, ale zase to není až tak závratný rozdíl, možná by jeden byl 2,3 a druhý 6,5, takže Chili Chocolate určitě se nějak využít dá, podle mě, tuhle kurzu. Já bych ho asi probnul, vlastně minule, krásný kurz 18, jsem to tady tlačil jsem ho tam tak nějak, já jsem říkal, to je moc prostě, a pak jsem si ho tam nedal, že jo, takže to trochu zabolelo, ale teď je tam samozřejmě 6,5, to už není 18, ale pořád přesně jak si řekl ty, bavili jsme se o tom, že byli tady vlastně dva super dosky oběhnutý, jeden byl Dubnova, kde byl druhý Torpaur, ten druhý, co jsme řekli, takový druhý EJC Milion, prostě byl Memorial Maška, který vyhrál Chili Chocolate. A ten rozdíl mezi nimi je opravdu 4 body. Já bych ho viděl níž a já si ho tam asi prostě dám. Jako já myslím, že klidně i ta míle, prostě, že by měla být ještě lepší než ta 14. Tam bylo právě to, co mě furt od něj tak jako odrazovalo, nebo s tím jsem si nevěděl rady, že vlastně on měl to distanční rozpětí vlastně 12-18, člověk neví, jestli je to teda sprinter, nebo jestli je to nějaká ta střední trať. Tady, co předvedl na tu 14, tak mi přijde, že právě jako 14 plus ta míle, že by v té kuchli, že by mělo být to jeho optimum. A takže s tímhletím kurzem já bych si ho klidně vzal. Čtyřka Rapid Havana, Klisna, která rovněž ukázala progres v Maškově memoriálu, skončila třetí, jen dva krky za Chili Chocolate. Když ještě vezmu v potaz, že na začátku oblouku měla kolizi a David Liška do toho musel šáhnout, tak dá se říct, že ten její výkon byl srovnatelný s Chili Chocolate. Teď jsou ve stejném kurzu, pro mě ona je trochu horší šanc už jenom kvůli té distanci. Myslím si, že u ní ta 14 je naopak takový to tip-top, co jí sedí nejlíp. Zatímco ten Chili Chocolate se může ještě díky 200 metrům navrch zvednout. Takže jo, určitě mě tam nepřekvapí, když se tam zase někde zamotá, ale v tomhletom srovnání pro mě vychází trochu hůř. No, asi tak. Já myslím, že jsi to řekl hezky. Já bych tomu dodal, že před Maškovým memoriálem já jsem moc nevěřil, i když trenér Luka říkal černý kům do stihu nebo něco takového, já jsem říkal, je tam prostě 10 kilo a 10 kilo je 10 kilo. No, tam jsem já zase myslím tlačil do nějaký uličky nebo něčeho, takže což si mě trochu rozmlouval, ale... Dobře, takže vyběhla takovou formu, ty jsi tam těch, teď už tam 10 kilo není, ty jsi to tam dorovnal. Je tady určitě velkou šancí, ale přesně i zase trenér Luka říká, že těch 16 metrů, že už je fakt teda, že už to je hrana. Nevím, co bych dodal, no, prostě zase se to dá nějak takticky odjezdit, prostě v nějakým větším klidu a druhá, třetí, čtvrtá šanc, proč ne, může být. Číslo 5, Mormil, kůň, který určitě má svý kvality, on ve velký květnový nešel vůbec špatně ani v loňském roce, sice byl sedmý, ale počítal jsem to asi 2,25 dílky od vítěze, navíc tehdy tam měl tu 1,5 kg vysokou penalitu, takže tam šel vlastně s vyšší váhou než letos, takže určitě mezi tou špičkou má co pohledávat, slušný bylo i to první letošní běhání z Varu, ten dostih se možná dal i vyhrát, trochu mu do toho musel žokej šáhnout na začátku oblouku, kde ho tam přivzal Tropical Bond, jestli se nepletu. Je to spíš takový tempový kůň právě, který potřebuje cválat, takže tohle mu určitě moc nepomohlo. Na druhou stranu kurz 15, dejme tomu, už je to slušný, ale myslím si, že se dostaneme ke stejnému problému, jako se dělali proučem, nevím, jak se to dá zužitkovat. Nedá. Co bych k tomu dodal? Loňskou velkou kotnou vlastně si řekl, že jo, byli tam nakonec i některý koni, který jsou tu teďka, Sagar tam byl, ne? Sagar určitě. Byl tam, no. Black Canyon tam nebyl. Jste no, chtěl najít, no. Ale už to hledat nebudu, prostě to bylo dobrý běhání. Vary letos
to byla smůla, prostě na zahopnutí měl tu hlavu prostě špatně v ten okamžik, kdy byla ta čára. Je pravda, že ty Vary, tam mu to jde možná líp, ale zase ten kurz 15 mi přijde, že je prostě moc, protože pořád má handicap 77,5, to znamená, že je třeba, já nevím, 2 kila, že jo, pod tou Rabbit Havana, Black Canyon. Jo? No. Prostě mně přijde, že tak jako patří tady mezi ty koně, má 15, já bych mu 15 nedal. Patří, ale na tabuli to nemáš ani pár. Ale prostě bavili jsme se taky o tom, prostě na tabuli 1,85, což absolutně neodpovídá. Nevím, co s tím teďka dělat, podle mě, jestliže tady je jeden velký favorit, pak jsme říkali 2, 4, 6 koní, 6 koní se skoro stejným kurzem, což už je máme 7 koní, tak prostě další Mormel je za ním skoro dvojnásobně větší kurz, jo, končíme na Sirsan a Mistera je 8,5 a pak je 15. A před ním je 7 koní a on má dvakrát víc, takže vlastně z tohoto pohledu je absolutně nemožný, aby on se tam na tu tabuli dostal. Jestliže má 1,85, tak je to 50-50, 50% šance na tabuli. To znamená, že reálně jeho kurz na vítězství by měl být těch prostě 7,5 nebo 8,5, jako mají ty koně před ním, že? Prostě, aby byl v té skupině těch. Takže dá se říct, velká hodnota na vítěze a pod kurz do dálky. Tak, ale já si myslím, že prostě tohle to škoda, no má. Já si možná nějakou jako lehčí ičvej na něj dám, protože za nějaký menší vklad, protože by mě to mrzelo, já myslím, že ten kůň prostě 7 let, že ještě neukázal úplně to, co je v něm, měl smůlu, různý průběhy, prostě tady, když bude tempo, když to někdo rozjede, tak i v těch barech vlastně tam to mělo daleko k optimu, že on tam šel vlastně celý dostih, dá se říct, hlava na špici, s Tropical Bondem, pak ta kolize, že jo. Tohle já myslím, že je schopný prostě tady s těma koňma je schopný se poměřit. Neříkám, že tu musí vyhrát, ale těch 15 je prostě dost. Moc. Tak. Šestka, Black Canyon, kůň, který taky už je zavedeným pojmem, debutoval v letošní sezóně ve Velký Dubnový. Byl to takový divný dostih, na špici tam vlastně cválo celou protilehlou rovinu 5 koní, on byl jedním z nich. Nakonec z nich možná vydržel nejdál, ještě na distanci, byl někde v boji o vítězství, pak odpad, nakonec na to Paura ztrácel nějakých 5 dílek, takže bych neřekl, že to bylo úplně špatný běhání, ale co je u mě otazník je distance. Já ho vidím jako koně s optimem kolem 2 kilometrů, ta 18 je spíš minimum, v Lyonu svýho času vyhrál na 2-2, takže úplně mě nepasuje na tu míli, co je zajímavý, tak sedle stájová jednička Milan Zatloukal, který pravděpodobně si asi mohl vybrat z dua Black Canyon Sagar, přesto prostě mě nepasuje na tu míli úplně, no, když si vezmu, že jenom celá obotvejš než ten chili chocolate. No, no. Je to úplně taky, že jo, prostě 18, 2000 Black Canyon, známe ho, že mu 6 let, asi není moc co tady na tom rozebírat. Já myslím, že Milánek prostě Zatloukal si vzal Black Canyon a by si vzal Sagara, ona je to, ta šance prostě je dobrá, samozřejmě tam záleží, jak to vymyslej, jakou taktiku, jestli fakt ho, asi on by potřeboval prostě, aby cválal, aby to pořád je to prostě ten pas, jako z mýho pohledu, ne, no tak prostě měl by cválat, nebo jestli to někdo rozjede třeba jako úplně nějak mega moc, no tak... No tak zvlášť, když je to další kůň, tak kdyby se šlo nějakýho šprice, tak by asi... To by bylo úplně špatně, ale jo, tady bych řekl, že ten kurz je prostě, že by mohl být i vyšší, no určitě. Sedmička, Raging Storm, kůň od trenérky Koplíkové, ale tak je tam rodinná vazba, i si myslím nějaká tréninková spolupráce se Zdenou Koplíkem, který už s podobnou vizitkou právě poslal Zarianku do Jarnice Nyquistsen, ta teda úplně debutovala. Raging Storm má jeden start, ale v tom toho moc neukázal, koukal jsem se na video sebraný z Dorfu,
byl ještě takovej zelený, že bych navíc válenej ve oblouku, do roviny dokonce převzal vedení, ale pak ho soupeři minuli, skončil poslední. No určitě to je kuň, který se může zvednout, i ten původ není nezajímavý. Na druhou stranu tohle je skok do hodně těžký konkurence. Skok do jámy lvové. Takže jestliže třeba Zarianka nakonec ukázala, že to manažování bylo podstatněné, tak přeci jen to byly tříletý koně, kteří toho ještě neměli moc za sebou, tady nastoupí opravdu proti ostříleným koním, kteří už v těch jedničkách toho naběhali jako spoustu a nazbírali tam spoustu úspěchů, takže no, těžko si to představit. No, že to si myslím, že není třeba tady nějak o tom mluvit, je to prostě pokus, bude s, nevím, s kým, je to strašně těžký kus 33. Skoro Mission Impossible na tabuli krásných 3, takže prostě nevím, jo, co k tomu mám dodat. A jenom bych upozornil u tohohle koně, kdybyste si ho někdo chtěl vsadit. Tak já, jestli tady dobře čtu, tak na Tipsportu je Racing Storm. RAC Racing, takže jako závodní bouře. A tady v programu je Raging Storm, což je jako rage, jako vzteklá bouře. Takže pokud by se vám to povedlo, že si ho vsadíte, bude do 5. místa s tím super, úplně krásným kurzem 3, jo, tak se vám může stát, že typáč vám to vyhodnotí, že ne, prostě ty jste si vsadili na jinýho koně, než by jsme mysleli, že ten se jmenuje prostě jinak. Jo? Už se to stalo tohleto, je to dávat se na to pozor, jsou to jména prostě týmů někdy, že jo, prostě víš co, Bčko je něco a tohle oni se jmenují jinak a oni řeknou to ne, to je chyba, prostě tady vrátíme peníze zpátky, ale žádný výhry si konat nebudou. Takže pokud byste si ho chtěli vsadit, tak bych určitě poslal nějakého maila na podporu a napsal bych jim něco, nějaký print screen z Jockey klubu, že tam má být G a ne C. Vypadá to sice jako blbost, ale kdyby tam došel, tak můžete klidně přijít o ty peníze a nebudete prostě mít vůbec šanci nic na to říct. Tak, asi se shodneme, že je lepší neposílat žádného maila a vybrat si možná jinýho koně na sázku. A nebo tak. Tak, osmička, Sagar, další účastník Maškova memoriálu. V něm nestačil na Chili Chocolate nebo Rabbit Havanu, skončil až 9., ale evidentně to na něj bylo krátký, v konci se rozbíhal. Už loni to ukazovalo, že 14. není opravdu příliš krátká, tak nastoupil ze Stínidly, teď je nemá. Každopádně míle mu pasuje víc, za Torpourem loni skončil druhý ve velké ceně Prahy, pak dokonce porazil v EC Middle na 1800 metrů, takže opravdu je to spíš kuň, že tam míle je minimem, i ta 18. je možná i lepší pro něj. Takže určitě předpokládám, že se zvedne oproti prvnímu běhání, byť loni do té formy se dostával dlouho, vlastně až na podzim začal ukazovat to, co se od něj čeká. Pro mě každopádně, když ho srovnám se stájevým druhým Black Canyonem, jsou ve stejném kurzu. Navzdory volbě stájevý jedničky, mně se Sagar líbí asi o trochu víc, no, byť asi ten kurz 7,5 je pořádku. No, já vím, že my jsme se o něm bavili před tím Maškovým memoriálem, že se nám tam nějak jako vůbec nelíbí s tím kurzem teda a já myslím, že jsem tenkrát tam i něco proti němu hrál, protože teď už nevím, co jsem to tam proti němu vymyslel. Jsi jaká voli zbez, ale nejsem si jistý, jestli jsi to nakonec. Jo, ano, přesně tak. A teďka teda o trochu lepší. A já nevím, mně to přijde s kým, podle toho, jak se ten doskyt vyvine, prostě může to být o trošičku lepší šance než ten Black Canyon, souhlasím. A ty kurzy tak nějak, no, prostě asi třeba tenhle ten by mohl být tak nějak, jak je, a ten Black Canyon už jsem říkal asi o trochu vejš. A to je asi tak všechno, jako vítěze nepředstavitelný skoro, nevím. A dálka, raz, tři páry, nevím, zbytečně. No. Devítka, Sirsan, kůň, který loňskou sezónu vynechal, dráhu se vrátil ve velký dubnový ceně. Řekl bych, že po pauze v takhle těžkém dostihu to byl návrat povedený, skončil 6. půl dílky za Black Canyonem, takže dobrý běhání.
Stejně jako tehdy, teď je vlastně váhově zvýhodněný tím, že nemá žádný penalitě a dokonce tam má ještě nějaký mínus, protože nezískal jednotlivou cenu. Takže Sirsan 8,5, on je vlastně na úrovni Mistrajta, myslím si, že toho by měl porazit. Byť u něj to zase spíš vypadá, že ta míle může být i trochu kratší, možná 18-2000 by mu sedlo víc. Každopádně je to vítěz velký jarní ceny, takže i na té míli zaběhnout umí. Takže uvidíme, možná až tam vylezou nějaký uličky, tak bych třeba mohl být vyběžitelný v tomhle srovnání. Ne, jako takhle, to běhání po té dvouletí pauze prostě bylo super, to nemohlo jako dopadnout líp. Pravda je, že on tam trochu těžil z toho, že šel ze zadu a že se tam vlastně tam vepředu, jak už jsme říkali, tam byl takový guláš, jo. A pak měl takový pěkný konec od té distance, kam po dvouletí pauze nemohl zaběhnout líp. Teď je potřeba, aby se trochu zběhnul, to se stát může, nicméně zase to zkrácení té distance mu úplně nehraje do not. A těch 8,5, no, asi. No, a může být. No. Měl by mít jako méně než Mr. Dalit, podle mě. Tak, no. A desítka, největší favorit, Torque Power. O jeho kvalitách netřeba asi nějak pochybovat. Loňský vítěz velký ceny Prahy. Letošní vstup do sezóny byl neméně povedený, když skončil druhý za Ignáciusem Rýly. Ignáciusi Rýly před týdnem potvrdil vysoké kvality čtvrtým místem ve francouzském listu, takže ta forma byla bez pochyby dobrá. Pravda, změna v sedle, tentokrát nejde Radek Koplík, který se s ním rozumí moc dobře, Martin Laube určitě dobrý jockey, ale jo, je to nějaký otazník nebo nějaký neznámý faktor. Myslím, že Ferda to zmiňoval minule, že to je koncový kůň, takže vždycky tam třeba bude nějaký to riziko, jestli najde volnou cestu v cílové rovině. Takže já nespochybním asi tu jeho roli favorita, ale kurz 2,3:1 asi není ničím nějak zajímavý. No, tak bavili jsme se, že už jo, zase Chili Chocolate, mělo by to být blíž k sobě, určitě. Je tu ještě jeden faktor, že teda tak jako Sirsan šel samozřejmě ze zadu u týdnu nový, vepředu, říkám, tam se to mlelo, prostě tohle, takže tam samozřejmě z toho něco vytěžil. Ale jezdil ho Radek Koplík, který prostě to je specialista na tyhle ty koně, který jsou trošku chtivější a potřebují tam vzadu prostě uspat, aby prostě se probrali až ty cílové rovině, což prostě Radek je na tohle to specialista, umí to podle mě asi nejlíp tady. A koně zná, že jo. Martin Laube je dobrý jockey, ale prostě koně nezná, že jo. Teď jde o to, jestli se mu to povede ho tam takhle v tom zádu prostě nějak ho tam uklidit. Ono to není vlastně ani o tom, že pojede poslední. Ten efekt vlastně toho je, že jede poslední a má prověšený otěže prostě a spí. Jestli tohle to Martin Laube dokáže udělat, tak si myslím, že to dopadne dobře, ale jestli to nedokáže, jestli se mu to nepovede a on se mu tam bude někde rozbíhat a bude ho tam vyloženě držet, jakoby, aby byl poslední, tak se klidně může stát, že z toho bude třeba, já nevím, úplně, že z toho nebude nic. Nakonec jsme viděli Bideless, že jo, 6/10 favorit, šel poslední, rval se, konečná, že jo, pak při EJC, Sumion, že jo, z poslední a v rovině demonstrace prostě síly. Jo, takže prostě ten průběh jakoby opticky skoro stejný, ale ten efekt byl vlastně, bylo to něco jiného a ten efekt, že vlastně byl, tam byl špatně a tady to bylo úplně nejlepší, co se mohlo stát. Takže to bude hodně, jakkoliv jockeyům, já nepřidávám skoro žádnou důležitost, tak tady v tomto případě a ještě v tomto kurzu, tak už vůbec pryč od toho. Tak, tím jsme se dostali vlastně k závěru. Už jsme to tady několikrát zmínili, moc se nějaký dálky se tu vymýšlet nedají. Uličky zatím vypsané nemáme, takže jestli na něčem je v tuhle chvíli hodnota, tak je to Chili Chocolate 6,5, to se asi dá hrát i u vítěze. V srovnání s Torque Powerem už jsme tady analyzovali.
V momentě, kdy tam nějaké uličky budou vypsané, tak myslím, že už jsme tady taky tak naznačili, čeho by se dalo využít vis Mr. Right, který by asi měl být veš, takže proti němu se určitě bude dát hrát. Uvidíme, jak to bude spárovaný. No, v tuhle tu chvíli asi nic víc tam nemám. Já už jsem řekl, takže je to ještě takový, teďka takový trošku složitější na nějaký konkrétní typy, že bych si zase ušetřil práci, že bych byl typ a pak prostě tam v neděli vlastně já nebudu mít ani čas psát, protože to začíná strašně brzo ty dostihy a musím ještě podán taky něco udělat. Takže já to budu muset stvořit někdy jindy, prostě ani nevím kdy. A je tu ještě ten faktor toho, že vlastně tady teďka tenhle týden nepršelo, už dneska se zavlažuje. Na druhou stranu se pořád hlásí nějaký prostě příbalový deště, takže ono třeba něco klidně ještě může spadnout, je pátek odpoledne do neděle, do dvou hodin do odpoledne je prostě času dost a samozřejmě ta půda vždycky pak to může ovlivnit, jo? Prostě pokud by to bylo pevný, samozřejmě, tak mají šanci jiný koně, než když to bude najednou spadne, že jo? Nějaká ta voda a bude tam z toho nějaký měko. Takže říkám, na konkrétní typ teď to momentálně není, ale zatím předběžně čili čoklit a mormil samozřejmě. Takže to je všechno od nás a hodně štěstí. Hodně štěstí, neděle.